Tak.
43 kg. Ke svému druhému pokusu nastoupí Adéla Rudovská.
nastoupí Sabina Grigerková, Horní Suchá. Druhý pokus. Připraví se Tichá. Pokud je platný,
začínku. Nastoupí závěrnice Bohumína, nejprve Iveta Tichá, připraví se Iveta Vřadanová.
připravena a Nataša Žaganová, Bohumín, druhý pokus. Skoč pod ní, neboj se toho. Vysoká kontrola.
třetí pokus na výběr 51 na přímku. Šková Alexandra, druhý pokus. Na 52 se připraví Tichá. Just
ostatní. Motnost zůstává, nastoupí Kubová Mirka. Má 63 kg na čínku, nastoupí Jelenová Václava na svůj druhý pokus.
Křivky zůstává. Na svůj druhý pokus nastoupí Kocurová Pavlína. Thank you.
Ježíš, tak mi nám je budou.